Teď každý řekne něco vtipného. Dum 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 dum. Něco vtipného. To nebylo vtipný. Ale bylo to něco vtipného, řekla jsi, že něco vtipného. No, ale nějakou větu vtipnou. Ty kurva. No ne, ne, to bylo vtipný. No, to bylo, to bylo. Teď se všichni zasmějem. Výborný. A tohle nemůžu dát, ale ne. Ale tuhle věc jsi mohla půjčit.